Můj brácha hrál hodně na počítači. Hrál hry, my jsme mysleli, že si prostě tam jenom paří nějaké hry, ale v podstatě, když mu pak začaly chodit nějaké exekuce, tak jsme začali čím dál více rodin zjišťovat, že to asi nebude takový obyčejný problém a netušili jsme vůbec, do jakých velkých dluhů se vlastně díky sázení na internetu dostal. Já jsem měl to štěstí, že jsem narazil na Wolpingovou centrum a na jejich adiktologickou ambulanci, díky které tedy teď sem brácha dochází. Myslím si, že je to na dobré cestě a chtěl bych říct, že ať se nebojí, i pokud je jejich příbuzného, že je velmi důležité, aby někdo udělal ten krok. Adiktologická ambulance Kolping. Nebuďte sami.